Na dnešní tiskové konferenci seznámil Richard Falber novináře s výsledky průzkumu, který zorganizovali odbory. Podle vrchního velitele NATO v Evropě nelze současnou situaci v Jugoslávii řešit vojenským zásahem. Na své první návštěvě v Rusku je generální tajemník OSN Boutros Ghali. V Brně rozhodl ústavní soud o platnosti ústavního zákona, který byl napaden skupinou poslanců federálního shromáždění. Přestože boj kriminalistů s padělateli neustává, počet falešných bankovek v oběhu stále roste. Dobrý večer u deníku Československé televize. V pátek 11. září ve 13 hodin se uskuteční mimořádná schůze federálního shromáždění, která by se měla zabývat současnou situací ve státoprávním uspořádání. Schůzi svolali na základě návrhu poslanců 6 parlamentních klubů předseda sněmovny lidu Václav Benda a předseda sněmovny národů Roman Zelenaj. Ten se však schůze nezúčastní, stejně jako předseda federálního shromáždění Michal Kováč a jeho první místopředseda Filip Šedivý z ODS. Všichni tři budou od 7. do 12. září přítomni oslavám 200. výročí vytvoření parlamentního systému v kanadském Quebecu. Michal Kováč a Roman Zelenaj odcestují po návštěvě Kanady ještě do Spojených států. V tomto případě však podle Filipa Šedivého půjde o cestu spíše soukromou než parlamentní. V obou republikách očekává asi polovina členů České a Slovenské konfederace odborových svazů zhoršení své životní úrovně v případě rozdělení Československa. Vyplývá to z analýzy Institutu pro výzkum veřejného mínění, který byl vypracován na žádost vedení ČSKOS v první dekádě srpna. Bylo dotázáno 1200 odborářů. Prezident ČSKOS Richard Falber na dnešní tiskové konferenci k výsledkům výzkumu podotkl, že v České republice rostou separatistické tendence, které byly zaznamenány již po červnových parlamentních volbách. Více než polovina odborářů obou republik je pro další jednání k zachování společného státu. Na druhé straně ale 2/3 československých odborářů soudí, že je lépe stát rozdělit, než mít trvalé spory mezi našimi republikami. Většina přitom považuje za nejdůležitější pokračování ekonomické reformy. Co se týče způsobu zániku federace, považovali 2/3 českých a polovina slovenských respondentů za nepřípustnou dohodu mezi rozhodujícími politickými silami, tedy ODS a HZDS. Za jednoznačně nejlegitimnější způsob je považováno referendum, ale více než polovina odborářů považuje přinejmenším za přípustné ty způsoby, které jsou spojeny se zákonodárnými zastupitelskými sbory. Na úterním setkání představitelů HZDS občany prohlásil místopředseda Slovenské národní rady Augustin Marian Huska, že ve Slovenské republice budou prověřována veškerá avíza poukazující na neregulérnost privatizace. Dnes se nám podařilo získat stanovisko slovenského ministra pro privatizaci a správu národního majetku Lubomíra Dolgoše k tomuto prohlášení. Minister Dolgoš řekl, že ministrem, který zodpovídá za daný rezort, je on a on nic takového neprohlásil ani to nemá v úmyslu. Samozřejmě, pokud se dozví, že některý projekt byl neregulérně přijat, pak se o něj jeho ministerstvo bude zajímat podrobněji. V žádném případě to však neznamená, že by se chystala kontrola a prověřování všech privatizačních projektů, nebo že by už schválené privatizační projekty byly ministerstvem nyní brány a priori za neregulérní a bylo nutné je znovu prověřovat. Poslední 3 měsíce zůstává český rozpočet jako jediný přebytkový. K 31. srpnu vykazuje plusové saldo 6 miliard korun, zatímco slovenský rozpočet skončil schodkem téměř 2 miliard a federální 1 miliardou 400 miliony korun. Na dnešní tiskové konferenci to uvedl ministr financí České republiky Ivan Kočárník. Dodal ale, že plusové saldo českého rozpočtu je výsledkem regulace rozpočtových výdajů. Příjmy rozpočtu za prvních 8 měsíců roku byly o 9 miliard nižší oproti předpokladům. Za jeden z hlavních úkolů ministerstva označil posílení závislé na dotacích z republikových rozpočtů. Rozpočtovou základnu měst a obcí by měly tvořit daň z nemovitostí, daň z příjmů fyzických osob a dotace na výkon státní správy. V souvislosti se zavedením nové daňové soustavy Ivan Kočárník vidí největší rizika v připravenosti finančních úřadů i plátců nových daní. Nejdramatičtěji se jeví problém u daně z přidané hodnoty, která musí být efektivně vybírána již od počátku roku.
Podle propočtu ministerstva zavedení této daně by mělo zvýšit cenovou hladinu o 6 až 7 %. Míra inflace by se pak měla pohybovat mezi 12 až 15 %. V měnové politice se po rozpadu federace nabízejí podle ministra Kočárníka dvě alternativy. Buď po nějakou dobu s jednou měnou, nebo začít rovnou se dvěma měnami s kurzem 1:1. Já bych osobně ve vztahu i k těm daňovým otázkám preferoval zřejmě, aby to byly dvě měny s tím, že budou tedy startovat s poměrem 1:1. Do konce tohoto roku má být přijato opatření ke zvýšení rodinných přídavků s ohledem na věk dítěte, příjmy a sociální postavení rodiny. Tato a některé další otázky byly diskutovány na dnešní první tiskové konferenci Ministerstva práce a sociálních věcí České republiky. Jejímž tématem byla změna organizační struktury ministerstva a návrh zákona o pojistném na sociální zabezpečení a příspěvku na státní politiku zaměstnanosti. V rámci strukturálních změn vyvolaných zrušením Federálního ministerstva práce a sociálních věcí ke 30.9. přebírá ministerstvo České republiky některé jeho funkce a několik zaměstnanců z řad odborníků. Předmětem diskuse byla mimo jiné tolik potřebná pomoc takzvaným chudým rodinám, jejichž příjmy se pohybují na hranici minima. Podle zákona o sociální potřebnosti lze takové rodiny dotovat, avšak poskytnutí příspěvku je adresné. To znamená, že každý jednotlivý případ se projednává. Na otázku zdanění příjmů důchodců a valorizace důchodů ministr odpověděl. A příštího roku naopak to vysoké zdanění důchodců bude odstraněno novým systémem daňovým, kdy budou teda důchodci platit daň jako každý jiný. Valorizace důchodů samozřejmě bude probíhat i nadále, protože to je i dáno zákonem. Předpokládaný rozsáhlý útlum neperspektivních dolů je bez finančního krytí státem pro akciovou společnost OKD nereálný. Vyplývá to z dnešního jednání krizového štábu Moravskoslezského sdružení pracovníků v hornictví v Ostravě. Odboráři prohlásili celý útlumový proces za likvidaci uhelného hornictví v revíru a nevyloučili možnost vyhlášení stávkové pohotovosti ve čtvrtek 10. září, pokud neobdrží pozitivní odpověď na fax odeslaný dnes předsedovi české vlády. Stav Alexandra Dubčeka zůstává nadále vážný i přesto, že po operační průběh je zatím bez komplikací. Dnes v 15:30 odpoledne o tom informoval primář Milan Ročeň z pražské nemocnice Na Homolce. Řidič vozidla, které s Alexandrem Dubčekem havarovalo, odmítl dnes vypovídat před policejním vyšetřovatelem. Využil tak svého práva i přesto, že lékaři v humpolecké nemocnici dnes poprvé povolili jeho výslech. Přímý svědek nehody vypověděl, že modré BMW ho v silném dešti značnou rychlostí předjelo v okamžiku, kdy sám jel předepsanou 80-kilometrovou rychlostí. Poté, co byly oba vozy od sebe vzdáleny 200 až 300 metrů, dostal vůz Alexandra Dubčeka smyk a zmizel z vozovky. Podľa predstaviteľov strany sociálnej demokracie konštituovanie novej slovenskej štátnosti bude stáť 1,5 miliardy dolárov. Spolu s Československou sociálnou demokraciou trvajú naďalej i na tom, že o rozdelení štátu by malo rozhodnúť referendum, podobne ako sa rozhoduje o pripojení jednotlivých európskych krajín k maastrichtským dohodám. Súčasnú situáciu na Slovensku podpredseda sociálnej demokracie charakterizoval takto. Je tu niekoľko náznakov, ktoré hovoria, že tu uplatňovaní demokracie môžu nastať určité problémy. Je to už spomenutá záležitosť výrazných personálnych zmien na niektorých rezortoch. Je to otázka snah zmeniť alebo vplývať na mass media, ktoré nie sú práve lojálne s vládou. Když byla včera podepisována ústava Slovenské republiky, tak Občanská demokratická aliance neporozuměla několika záležitostem. Tak například, byli tam přítomní Jan Stráský a Milan Úde z titulu své funkce anebo jako soukromé osoby. Bylo přijetí slovenské ústavy předem dohodnuto a akceptováno. A jestliže ano, proč o tom nebyla informována veřejnost a nejen ona? Trochu nás mrzí, že tyto věci nejsou předem s námi dostatečně projednávány. První místopředseda ODA Pavel Bratinka připomněl novinářům, že ode dne účinnosti slovenské ústavy se otvírá možnost uznat Slovensko mezinárodně. Pokud nějaká horlivá slovenská lobby v nějaké zemi zařídí, že Slovensko bude diplomaticky uznáno, tak pak
by to mohlo být důsledky prostě urychlení rozpadu státu. O představách svých politických stran na formování ústavy České republiky dnes v Brně hovořil představitel KDU ČSL Stanislav Bělehrádek a předseda hnutí za samosprávnou demokracii Společnosti pro Moravu a Slezsko Jan Kryčer. Oba představitelé se shodli na nutnosti prosazovat zemské uspořádání v tom smyslu, že samosprávy jednotlivých zemí budou schvalovat samostatný zemský rozpočet. A nyní pojďme do zahraničí. Spolupředsedající stále konference o Jugoslávii v Ženevě, Lord David Owen, dnes prohlásil, že v okamžiku, kdy se prokáže sestřelení italského letadla jednou z válčících stran, sáhne OSN k tvrdým sankcím. Zatím nebyly potvrzeny dohady o sestřelení, které už od včerejška panují kolem tragické havárie, k níž došlo zhruba 30 kilometrů od Sarajeva. Italské letadlo s humanitární pomocí, které včera tragicky havarovalo při letu do Sarajeva, explodovalo zřejmě ještě před dopadem na zem. Prohlásil to dnes mluvčí úřadu Vysoké komisařky OSN pro uprchlíky Petr Kessler. Italský ministr zahraničí však přímo vyslovil přesvědčení, že stroj byl sestřelen raketou. Všichni čtyři členové posádky zahynuli. Do té doby, než bude případ vyřešen, pozastavuje OSN všechny humanitární lety do Sarajeva. Celá letecká pomoc probíhá za velmi nebezpečných podmínek, řekl velitel operací mírových sil OSN Marek Gulding, který se dnes sešel s vůdcem bosenských Srbů Karadžičem. Karadžičovi muži ještě nejsou ochotni složit své těžké zbraně pod kontrolu OSN, sdělil Gulding. Přesto však jejich oddíly utrpěly citelné ztráty především v oblasti obléhaného Goražde. Muslimské síly vytlačili do hor okolo města a do jeho ulic tak konečně mohl vjet konvoj OSN s potravinovou a zdravotnickou pomocí. Goražde je nyní přístupné z jeho východu a cesta k němu je lemována vraky vozidel a mrtvými těly. 60-tunová zásilka je první od 16. srpna, kdy do města dorazila první zásobovací kolona. Během inspekční cesty v Norsku se dnes ke konfliktu v bývalé Jugoslávii vyjádřil vrchní velitel sil NATO v Evropě John Shalikašvili. Myslím, že jsme dostali lekci v tom smyslu, abychom si uvědomili, že jsme měli podobný konflikt začít řešit mnohem dříve, než se ve skutečnosti stalo, uvedl. Podle jeho slov u některých situací neexistuje vojenské řešení, ale pouze politické. V případě Jugoslávie se to potvrzuje. Shalikašvili uvedl, že zde nelze zopakovat postup, k němuž došlo v operaci Pouštní bouře. Vojenský zásah není vždy jediný možný a v případě Jugoslávie lze jen doufat, že kroky OSN v podobě humanitární pomoci budou správným řešením. 111 oproti 33 hlasům podpořili poslanci jugoslávského parlamentu postup federálního premiéra Paniče na konferenci v Londýně a vyslovili mu tak důvěru. Přestože si to Panič nepřál, přišli ho před budovu zastupitelského sboru podpořit stovky stoupenců. Oproti nadšenému přijetí, jehož se mu dostalo, vyvolal bouři nevole příjezd srbského prezidenta Miloševiče, považovaného za zastánce tvrdé linie. Právě konzervativci v parlamentu iniciovali v pondělí návrh na premiérovo odvolání. Pojednání pracovní skupiny pro uprchlíky na ženevském zasedání řídícího výboru konference o Jugoslávii vyzvala OSN k uvolnění více než 400 milionů dolarů pro jugoslávské uprchlíky. Jejich počet se pohybuje okolo 2 milionů a drtivá většina se nachází stále zejména v Chorvatsku a v Bosně a Hercegovině. Vinou hornatého terénu je v obou republikách poměrně tvrdá zima a právě na zmírnění jejich dopadů by měly být uvedené prostředky vyčleněny. Britský premiér John Major dnes podpořil Maastrichtskou smlouvu o hospodářské, měnové a politické unii v rámci Evropského společenství, současně však uvedl, že tento dokument má i chyby. Podle jeho slov je Maastrichtský dokument tou správnou smlouvou, která umožní Evropě jít vpřed. Všichni se však domníváme, že smlouva má i vady. Je to dokument, na kterém se dohodlo 12 zemí až po složitých jednáních. Francouzský prezident, propagátor a zastánce evropské integrace, o jejímž osudu mají francouzští voliči 20. září v referendu de facto rozhodnout, se utkal v tříhodinové televizní debatě na půdě pařížské Sorbony s rozhodným odpůrcem smlouvy gaullistickým poslancem Philippem Séguénem. Mitterrand zde neřekl nic nového, jen znovu zopakoval svá předchozí stanoviska. Někteří pozorovatelé vidí otázku postavenou jednoznačně, buď Maastricht a Mitterrand, nebo bez Maastrichtu, ale i bez Mitterranda. Je však možné, že Mitterrand odstoupí i v případě vítězství na vrchol slávy. Před 20. zářím Mitterranda více než podpořil Jacques Delors, který hodlá v případě odmítnutí Maastrichtu odstoupit z úřadu předsedy Komise Evropského společenství. V televizní debatě se za francouzského prezidenta postavil i německý kancléř Helmut Kohl. Pro část Francouzů to však byla jen nepříjemná ukázka toho, kolik ze své suverenity budou muset slevit v případě, že 20. září řeknou ano.
Bulharský nejvyšší soud dnes odsoudil někdejšího stranického a státního vůdce Todora Živkova k 7 letům vězení. Živkov, který stál v čele země 33 let, byl shledán vinným ze zneužívání pravomoci a nedovolených machinací. Prvnímu bývalému předákovi komunistů z východní Evropy, který stanul od roku 1989 před řádným soudem, byla prokázána zpronevěra ve výši 24 milionů dolarů. Separátně se ještě vyšetřuje jeho podíl na podpoře terorismu ve třetím světě, diskriminace etnických Turků, zakládání koncentračních táborů a úpadek hospodářství a může být ještě obviněn i z vyslání bulharských vojsk do Československa v roce 1968. Generálního tajemníka OSN Butruse Gáliho, který včera přicestoval do Moskvy, dnes v Kremlu přijal Boris Jelcin. V následující debatě se ruský prezident netajil tím, že nutnost akceptovat jednotný postup OSN při řešení různých mezinárodních problémů Rusku někdy způsobuje psychologické obtíže. Jako příklad uvedl postoje mezinárodního společenství či Iránu a Jugoslávii. Značný prostor byl věnován problematice etnických a regionálních konfliktů. Jelcin Gáli mu navrhl vytvoření regionálních jednotek rychlé reakce v rámci KBSE, které by se mohly stát jakýmisi filiálkami mírotvorných sil OSN. Butrus Gáli vysoce ocenil včerejší moskevské rozhovory o Abcházii a jejich výsledky. Bez nového Ruska a jeho pomoci by reforma OSN nebyla možná, řekl Gáli. Do Moskvy zavítala na pozvání starosty města Luškova velkokněžna Marie Romanovová, doprovázená velkokněžnou Leonidou Georgievnou, svou matkou, a velkoknížetem Georgiem Michajlovičem, svým 11-letým synem. Návštěva se koná u příležitosti 180. výročí bitvy u Borodina a oslav dne města v Moskvě. Návštěva byla ubytována ve vládní rezidenci na Vrabčích horách. Ve středu se velkokněžna s doprovodem přesune do bývalého sídelního města Petrohradu. Nároky na trůn však velkoknížecí návštěva prozatím oficiálně nevznesla. Podle dnešního vydání iráckých novin nemá Západ šanci zvítězit ve svém tažení proti Iráku tím, že vytvořil zónu bez leteckého provozu na jihu země. Zóna na jih od 32. rovnoběžky je určena k zániku a vítězství Iráku nad Západem je nevyhnutelné. Místní tisk také věnuje značnou pozornost výročí zahájení války mezi Íránem a Irákem v roce 1980. Vytratil se však smířlivý tón a Teherán je obviňován z toho, že do jižních částí Iráku vysílá nadále své teroristy, vrahy a kriminálníky, aby podpořil nekončící koloniální spiknutí proti Iráku. Po vzájemné dohodě arabsko-izraelských vyjednavačů byly washingtonské mírové rozhovory o Blízkém východě na 10 dnů přerušeny. Delegace Izraele dnes přicestovala zpět do Vlasky, aby konzultovala výsledky jednání s izraelskou vládou. Po včerejším setkání členů palestinského týmu s jordánským králem Husajnem budou Palestinci hledat radu, jak v jednání pokračovat u Yasira Arafata v Tunisu. Ten dnes během summitu hnutí nezúčastněných v Jakartě vyjádřil s posledním vývojem izraelsko-arabských jednání jisté uspokojení. Nezapomněl však kritizovat přílišnou péči Spojených států o Izrael a výroky Itzhaka Rabina ohledně pokračování výstavby 14 000 židovských bytových jednotek v Jeruzalémě. Izraelský premiér rozhovory zhodnotil vesměs pozitivně, především s ohledem na posun vztahu Izrael-Sýrie. Palestinci nás také překvapili, řekl Rabin. Jsou však neschopni čelit vážným problémům. Jejich taktikou je hovořit o symptomech nemoci, nikoliv o nemoci samé, řekl v rozhovoru pro list Yediot Achronot. 26. října se uskuteční referendum v Kanadě, které má rozhodnout o uzavření dohody mezi kanadskou vládou a frankofonní provincií Quebec o zachování celistvosti Kanady. Kanadský premiér Brian Mulroney dnes vyzval parlament, aby vytvořil otázku, na níž bude možno odpovědět buď ano nebo ne dodatkům k ústavě zaručujícím Quebecu větší politickou autonomii. To bude v případě přijetí znamenat zachování kulturních zvyků Quebecu a podíl na moci v zemi. Současně tyto dodatky také zaručí určitou samostatnost kanadským Indiánům a Inuitům. Nové postavení Slovenska podle vyjádření předsedy vlády Slovenské republiky Vladimíra Mečiara vyžaduje také jinou žurnalistiku. Jak dále Vladimír Mečiar podtrhl v dnešním rozhovoru pro tiskovou kancelář Slovenské republiky, společenským zájmem Slovenska je šíření pouze korektních a objektivních informací a proto je žádoucí, aby všichni žurnalisté respektovali pravidla etické samoregulace. Jak však dále upřesnil, nejde o autocenzuru, nýbrž o morálně odpovědný přístup k informacím, který by měl zabránit zkreslování obrazu Slováků.
Paragrafy 260 a 261 trestního zákona, stejně jako nadpis nad nimi, jsou v souladu s ustanoveními Listiny základních práv a svobod a Mezinárodního paktu o občanských a lidských právech. Tak zní nález Ústavního soudu ČSFR v Brně, který dnes vynesl jeho předseda dr. Ernest Válko. Jde o paragrafy novelizované federálním shromážděním, hovořící o trestnosti podpory či propagace hnutí, které směřuje k potlačování práv a svobod občanů nebo hlásá národnostní, rasovou, třídní či náboženskou zášť. V závorce odstavce 1 paragrafu 260 je pak uvedeno jako například fašismus nebo komunismus. Skupina 83 poslanců federálního shromáždění podala v dubnu ústavnímu soudu návrh, aby tyto paragrafy pozbyly platnost v plném znění. Ústavní soud však rozhodl, že v nesouladu je pouze obsah závorky, neboť text přední dostatečně charakterizuje činnost trestně postižitelnou, bez ohledu na to, jakou ideologií je hlásána. Spolkový kancléř Helmut Kohl se na summitu v Helsinkách osobně zavázal Václavu Havlovi, že Německo splní své závazky týkající se poskytnutí odškodnění všem žijícím československým občanům, kteří byli perzekvováni v době nacistické okupace naší země. V současné době proto probíhají na federálním ministerstvu zahraničních věcí jednání, která vede Český svaz bojovníků za svobodu se zástupci některých federálních orgánů a veřejných organizací za účelem vytvoření nadace, jež by měla disponovat přibližnou částkou 100 milionů německých marek. Zároveň probíhají jednání s německou stranou, která bude projekt financovat. Velkou pomocí pro vytvoření takové nadace jsou zkušenosti Polské republiky, kde už vznikla nadace polsko-německého usmíření. V ČSFR připadá do úvahy 22 000 osob, jichž se odškodnění bude týkat. Většině z nich je dnes okolo 70 let. Doufujeme, že všechna jednání proběhnou tak rychle, aby se alespoň někteří z nich takového odškodnění vůbec dočkali. Maďarská generální prokuratura vyhoví žádosti generální prokuratury ČSFR o pomoc v souvislosti s vyšetřováním vojenského zásahu Varšavské smlouvy proti Československu v srpnu 1968. Oznámil to vyšetřovací odbor generální prokuratury Maďarské republiky. Vedoucí tohoto odboru László Láng v této souvislosti řekl, že podle československého trestního práva spáchali trestný čin ty osoby, které se podílaly na přípravě vojenského zásahu proti Československu 21. srpna 68. I maďarský trestní zákoník obsahuje podobná ustanovení, dodal Láng, a proto je poskytnutí právní pomoci jednoznačné. Němečtí pohraničníci zadrželi v srpnu rekordní množství lidí, kteří se pokoušeli nelegálně projít z území ČSFR do Polska. Promiňte, z území ČSFR a Polska do Německa. Do rukou jim padlo na 5000 osob, z nichž 1550 bylo přistiženo na sasko-české hranici. Od počátku roku přistihli Němci na Odře a Nise nebo v Krušných horách téměř 22 000 osob. Padělané bankovky, letošní velmi žhavé kriminalistické téma. Od počátku roku jejich výskyt mezi obyvatelstvem údajně rapidně vzrostl. Je tomu tak? Ano, je tomu tak. Od počátku letošního roku zajistili pracovníci federální kriminální policie nejméně 2500 kusů padělaných bankovek v hodnotě 1000 korun. V poslední době stal se nějaký takový případ? V poslední době naposledy dne 2. září 1992 zajistili 2000 státní příslušníky, kteří měli u sebe padělané bankovky nominální hodnoty 1000 korun v celkové hodnotě přes 500 000 korun. Kde k tomu úlovku došlo? Kde k tomu došlo a jména pachatelů vám nemohu uvést vzhledem k dalšímu rozpracování tohoto případu. Podle dnešních informací, které jsme získali, padělatelé byli zadrženi v pardubickém interhotelu Labe a jedná se o manželský pár z Polska. A na které série by si lidé měli dávat nejvíc pozor? Tak nejvíce by si měli dávat pozor na série C19, C43, které jsou vytištěny na silnějším papíru, na žloutlé barvy, modrotisk je silnější a na těchto bankovkách rovněž chybí vodotisk. Pak je zde druhá forma padělání, je to tiskem z plochy, takzvaným offsetem. Tyto bankovky jsou vybledlé, působí jakoby vypráním, rovněž je silnější papír a chybí zde vodotisk. Čím si vysvětlujete, že právě letos došlo k tomu prudkému zrůstu padělaných bankovek v oběhu? Otevřením trhu. Před posledním příspěvkem dnešního deníku Československé televize se s vámi loučím, děkuji za pozornost a zítra se těším, na shledanou. Celé leto nepršalo asi len kvůli tomu, aby největší leteckou show v střední Evropě privítala mračiaca sa obloha a dážď.
Bratislave Ivánke sa dnes a zajtra koná letecký deň, na ktorom diváci môžu uvidieť zhruba 100 lietadiel z celého sveta a ukážky špičkovej pilotáže a akrobácie. Dnes, asi aj kvôli počasiu, na letisko prišlo oveľa menej divákov, ako usporiadatelia očakávali. Je to naozaj škoda, lebo aj napriek dažďu sa bolo naozaj na čo pozerať a podobná príležitosť sa určite tak rýchlo nezopakuje. Preto pozorne sledujte predpoveď počasia a v prípade nepriaznivej prognózy vyberte dážniky, prší plášte a choďte sa na letisko pozrieť. Neoľutujete.